u mého prvního videa a dneska jsem zaslechl, že hrajou proti Real Madridu. Jako LOL. Když taky to hra DLS 21, jenom abyste se neptali. Ale jako Real Madrid, tak jako trénuju. Zatím to tak vypadá, ale Real Madrid už jsem někdy v minulosti proti němu hrál a poprvé jsem nevyhrál, potom jsem 2krát vyhrál, takže si myslím, že znova vyhrajeme. Co je na to? Si myslím, že jo, napište do komentářů #výhra. Tak, teď si koukneme. No jo, už tady jsou. Courtois, Marcelo, Ramos, Varane, Carvajal, Hazard, Casemiro, Modric, Kroos, Asensio, Benzema. No jo. Kapitán samozřejmě Ramos. Koukneme se ještě na ty jejich drezy. Mají domácí. Takovýhle drezy asi Real Madrid nemá. Já nevím. Ale nejspíš jim to necháme takhle. A je to group mat. A to znamená asi teda to poslední zápas ve skupině. Já se ještě kouknu takhle. Global Challenge Cup. Takže next fixture. Napište do komentářů, co to je, jestli umíte anglicky, já to neumím. Je ještě 7 let, jsem na to moc mladý. Každopádně 1. března mi bude 8 a tímhle vlastně začíná můj kanál. Takže jmenuje se Dominik Čejka, ale můžu vám říct, že můj bratranec taky natáčí na YouTube. Když tak mu dejte like na jeho videa, protože je fakt dobrý youtuber, ale natáčí fakt jenom asi tak 20sekundové videa. Přitom já už teď natáčím 2 minuty. Že jo. Hele, tak já si myslím, že bychom mohli jít na to. Dejte mu like a jeho kanál se jmenuje Daniel Čejka. Teda Danda Čejka. Jo, ale jmenuje se tak Daniel Čejka, ale jeho kanál se jmenuje Danda Čejka jako můj se jmenuje Dominik Čejka, takže se tak jmenuji. Hola, hej, jméno mé. A my jdeme na to. Tak jdeme na to. Cristiano Ronaldo tam teď tentokrát není. To si pište, dívejte na ten tým. Prostě Real Madrid, no. Rozehrávají oni, takže my jsme lepší. Já srandu, ne? Když oni jsou i ve větší lize. Je vytvořila ta hra, ale jako kdyby je nevytvořila ta hra, tak jsou fakt dobrý. Nevytvořila ta hra, jsou dobrý. Fakt je asi dala na teď byl update, tak je dala asi na nevím co, ale prostě nebudu se tady vykecávat, ale panikařem. Protože si fakt myslím, jako my máme hráče jednoho z Manchester City, ale oni mají všechny z Real Madridu. Takže se jmenují Real Madrid. Pojď! On si ten prostě míč nechytne. Útočníku, tam nemusíš běžet. Dobře, Maxer, nebo to je Cornet. Cornet to asi nebude. Jo, je to Maxer, nice. Jezus, já tam jsem černochy. A to byla moc malá přihrávka, ale pořád má Ramairis. Hop, lička. Ne, měl jsem střílet. Uznávám, byla to moje chyba, měl jsem střílet. A nebo na mě bylo moc hráčů. Ne, fakt to byla moje chyba. Martin, náš kapitán, že by taky něco dovedl. Tak ona hraje Ramairisovi a Ramairis si na ten balón úplně vyprdí. Sorry, že jsem to řekl. Já už tady natáčím 4 minuty.
což je jako docela hero na novýho youtubera. Porty natáčel 11 hodin, anebo tam vystřílel a pojď. Jezus! Jo! Yes! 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 Jinak prozradím vám, že to hraju na mobilu. Koukejte se na ten hezký gól. Boom. Asi vám replay dávat nebudu. Tak a boom. Pěkný prostřel Kurtou. Ne, to je blbý. Benzema nám obehrál docela dobrýho hráče, musím říct. A je tady poločas. Asi vystřídám nějaký hráče. S Lego Harry Potter. Tak, už jsem zase tady a už jsem vystřídal jednoho hráče do našeho týmu, tak můžeme jít na to. Už tady střídá Raul Silva se jmenuje. Takže dobrý Martin. Rozehrával Jesus. Ne, Ramirez teda. Pojď, dobře, ještě to stihl, což je super. Dobře. To už Martin nestihl předběhnout hráče a navíc Real Madridskýho. Tak, další hráč ze 7, to byl Eden Hazard. To byl Hazard. Ne Hazard, ale Hazard se to čte. Dobře, Gry. Blbě. Benzema, to je blbé. To je jejich jediný útočník, podle mě, ale i Eden Hazard by měl být útočník, nechápu, proč ho do tady té hry dali jako záložník. Taky nevím, asi v Chelsea byl záložník. No, on je mezi zálohou a útokou, ale co to vidí, máme přímák. Červená karta Rafael Varane. Ty kráso. Tak doufám, že si to z toho nějak využijeme a nevyužijeme. Nebo? Ne, nevyužijeme. Raul Silva, dobrá střela, ale blbý je to z toho přímáku. To bylo docela blbý. Protože navíc ten přímák byl blízko a já navíc nehrál tady tu hru poprvé a nějaký přímák už jsem dal. Tak zrovna penalta. Ne, Courtois na penaltu. Tady měli update, že penalta je strašně těžká dát. Takže počítám s tím, že ji nedám, ale dal jsem ji. Yes, Mallory Martin dává gol z penalty. Hezký přemet si tam udělal, kamaráde. Tak jdeme na to. Hazard. Marcelo. Nechápu proč. No. Marcelo už dával nějaký góly, i když je obránce. Ale tak jako normální hráč by to nedokázal dát obránci gól, ale Marcelo je fakt dobrý. Ale divný je na to, že stojí jenom 2000. Prostě. Pojď, Jesus, pojď. Jo, chtěl si dát penaltičku. Courtois. Běž, Jesus. Dobře. Špatně. David Ramirez. Omlouvám se za to, že občas mi říkám Ramirez a je to konec zápasu. Tak jo. Jesus nejlepším hráčem. Asi dal ten první gól. No nic, já se na to teď podívám, takže vám to stopnu. Tak jo, už jsem zpátky, ale já bych řekl, že tady to bylo pro dnešek všechno. Stačilo by to. Doufám, že jste se u toho videa bavili. Když tak dejte like nebo dislike, mě to jedno není. Když tak dejte like, jestli vás to bavilo, jestli ne, tak dejte dislike. A když tak, jestli jste na tomto kanále noví, což předpokládám, že jo, protože tady to je moje první video,
tak byste mohli dát odběr. Co na to říkáte? Já si myslím, že by to šlo. Tak jo, tak ahoj.